Zabývam se mnoha, mnoha obory. Dělám karty, dělám numerologii, dělám reiki. Dokázala jsem a pustila jsem se také do Dornova metody. Dornova metoda je vlastně metoda, která sice skoro nesouvisí s kartama, ale přesto všecko je to rovnání kloubů a je tam spousta jiných a jiných věcí. Když se ty karty začaly dělat, tak ze začátku to byla pouhá zvědavost. A pak mě to vlastně pořád někam nutilo, protože přiběhly děvčata a říkali, je, tobě to vyšlo, je, ty tohle to umíš. Dívám se do koule, velmi ráda odezírám z člověka, proto koule leží na stole a jde krásně číst i z vody. V září jedné nejmenované televizi vlastně již na podzim jsem řekla, že budeme mít pana Zemana a mám na to tolik svědků. A dokonce si troufnu říct, že já jsem ta, která pochybovala, že si Karel Svobodu něco udělal a vím, že si to neudělal. No a numerologie, tu mě přece učila úplně úžasná Helenka Růžičková, která mě u toho velmi občas tak jednu lípla, protože říkala, ty neumíš čítat, no ono počítat do 10 není jednoduchý. A jako první, kdo mě uváděl do televize, tak já posílám obrovský pozdrav do nebe, byl Petr Haničinec. Třeba Vašek Vidra mi říká čarodějnice, ale ani na to se člověk nemůže urazit. Malí děti mi říkají, včetně mé vnučky a kamarádu, čarodějko. Byl dotaz, zdali se říká i to, že někdo umře. Ano, říká. Ale musí se to umět říct. Musí se to umět opravdu říct, protože někdo to velmi těžce nese. Jestli je vidím, já je dokonce krom toho, že je občas vidím a mám i teda, zdědili to po mně moje děti, takže a dokonce i vnučka to už teďko dělá. Proto já bych chtěla apelovat možná u dospělých, aby ty děti opravdu nestrašily, aby jim neříkali malým dětem, že oni až skoro do 10 let vnímají duchy. Oni vám řeknou, tam stojí bubák. A my je strašíme zbytečně. Vážení televizní diváci, už se brzy na vás těším na televizní obrazovce, až se uvidíme a určitě už zahájíme do nejbližší doby. Věřte nebo ne, budete mile překvapeni.